Posloucháte třetí díl seriálu Kdo je kdo? Na Parlamentních listech 31.8.2021 vyšel článek s názvem Svět smí být jen jeden, aneb indokrinace propagandou ve školách v režii Člověka v tísni. Třetí díl zaměřený na Člověka v tísni. Už jsme se na tomto místě dvakrát věnovali aktivitám a finančnímu pozadí takzvané neziskové organizace Člověk v tísni, ve zkratce ČVT. Ona neziskovost, jak jsme viděli, je v skutku silně relativní. Průměrný roční rozpočet ČVT obvykle přesahuje částku 2 miliardy, z čehož zhruba polovina pochází z českých veřejných zdrojů, tedy de facto z našich kapes z přerozdělených daní. Posledně jsme došli k závěru, že je na výsost zajímavé, že zatímco celá země 2 roky kvůli covidu tak říkajíc stojí, šetří, hledá rezervy a snaží se to ekonomicky přežít, ČVT dostává i v těch covidových letech ze státních zdrojů víc a víc peněz. Jakoby právě ČVT byl důležitější než naše hospodářství, zdravotnictví, sociální péče, školství a tak dále. Tato do nebe volající nehoráznost by zasloužila patřičné odezvy v podobě hlasů házených do volebních uren. Odpověď na otázku, kdo za to může, co se týče přežírející se NGO ČVT, je na snadě. Neschopná nebo ignorantská nebo snad bojící se vláda. Ani jedna verze není příliš lichotivá. Už v předchozích dílech jsme uvedli, že kromě nějakých prapodivných zahraničních aktivit se ČVT činí i na domácí půdě, zde zejména v programové kapitole Vzdělávání a osvěta. Pro vaši informaci, za tento program utratil ČVT podle svých výročních zpráv za poslední 3 roky, z nich část spadá do covidové éry, skoro 250 milionů korun. Co pod onu shrnující hlavičku vzdělávání a osvěta patří, jmenujme jednotlivé projekty, jak je prezentuje sám ČVT. Globální rozvojové vzdělávání, mediální vzdělávání, migrace, moderní československé dějiny, aktivní občanství a dokumentární festival Jeden svět, na ten navazuje specifická indokrinační instituce Jeden svět ve školách. ČVT uvádí, že například v roce 2019 využilo metodické materiály z tohoto zdroje přes 3700 škol, proběhlo skoro 70 000 lekcí, zhruba 60 000krát byly staženy metodické materiály, realizovaly se 3x týdny mediálního vzdělávání, účastnilo se jich 60 novinářů, proběhlo přes 90 diskuzí s uvozovkách mediálními odborníky, včetně exkurzí do podniku Ekonomia, proč právě tam uvidíme dále. V covidovém roce 2020 proběhlo 155 webinářů česky nalejváren pro pedagogy, 1800 lidí se zúčastnilo online kurzu s názvem Klimatická změna. V seznamu aktivit jsem se dopátral do konce projektu Mediální vzdělávání pro první stupeň základních škol. Vida tak propaganda už působí i na nejmenší školáky a přitom, pokud je mi známo, zákon působení jakéhokoliv politického typu na školách jasně zakazuje. Jenomže to zjevně neplatí pro ČVT. Zmínil jsem projekt Jeden svět ve školách. JSVS, jak už sám název napovídá, jde o prodlouženou ruku původně dokumentárního festivalu Jeden svět, který dnes přerůstá běžnou veřejnou prezentaci a stává se odpalovací rampou liberálně demokratické, promigrační, rusofobní a tak dále propagandy, mířící na žáky a studenty, aby byli již od útlého dětství náležitě připraveni na orwellovskou budoucnost. Co vlastně produkuje
je SVS, například ideologické a propagandistické publikace. Jmenujme několik výmluvných názvů těchto brožur, ne náhodou připomínajících někdejší publikace z cyklu Na pomoc stranickému vzdělávání, tedy dezinformační dezinfekce podoby ruské propagandy. Napravdě záleží dezinformace a konspirace ve třídě a tak dále. Mimochodem, ta poslední jmenovaná patří k nejnovějším a nejsou v ní ani uvedení autoři, možná se tu činí kdosi jako slovutný neexistující Jan Krýzl, který proslul kdysi v rudém časopise Tribuna denunciačním článkem Nová vlna se starým obsahem. Ty ostatní publikace se za své autory nestydí a v tiráži je uvádějí. Najdeme tam často zajímavá jména, například Marek Mičienka z FSVUK, Josef Pazderka, Ekonomia, Petra Procházková, No comment, Ondřej Kundra, Respekt, Ondřej Soukup, Ekonomia, Jan Urban, No comment, Petr Blažek, Ústr, a mnozí podobní. Jak je zřejmé, jde vždy o odborníky na slovo vzaté. Ale v čem vlastně? V nediskutování, v diktování absolutních v uvozovkách pravd, v nepřipuštění oponentního názoru, v diktátu ideologie té jediné správné povolené, ba skoro už přikázané. Další aktivitou je SVS jsou konference, například naše veřejnoprávní média. Zde jsou v hlavních rolích bývalý dlouholetý komunista, dnes vzorný liberální demokrat Petr Šabata. Poslední spravedlivý z ČT Jakub Železný, pirátka v radě ČTK Angelika Bazalová, Robert Čásenský z Reportéra. A tak podobně. Konferenci s názvem Média a volby vévodil opět Jakub Železný, dále Jan Tvrdoň z demagogu.cz, Jiří Kubík, Seznam zprávy, Petr Honzejk, Ekonomia, Hospodářské noviny a tak dále. Konferenci s názvem Nebezpečí na síti spolu s JSVS spolupořádal Prague Security Studies Institute. I o něm jsme v této rubrice podrobně informovali. Ze známých jmen tu najdeme třeba Petra Nutila z portálu manipulatoři.cz. Konferenci s názvem Ne, v závorce sledujeme každé vaše kliknutí, moderovala Nora Fridrichová z ČT. Promlouval například Robert Břešťan z Hlídacího psa. Konferenci s názvem Mediální vzdělávání a české školství udávali ducha například Pavel Tomášek, tehdy šéfredaktor aktuálně.cz z koncernu Ekonomia. Zuzana Tvarůšková z České televize, Jakub Unger, šéfredaktor Seznam zpráv a tak dále. Jakousi v uvozovkách třešničkou na dortu programové nabídky JSVS je v uvozovkách Kovyho mediální ring. Jde o didakticko-bavičské výstupy jistého youtubera občanským jménem Karel Kovář, narozeného 1996. Nejvyšší vzdělání gymnázium, nulová odborná kompetence, působil též jako jeden z moderátorů v interaktivní talk show s názvem V centru na televizi Seznam. Tak tenhle 25-letý chlapeček má učit naše děti, jak chápat politiku, geopolitiku, mediální trendy, studenou válku a vše s tím související. Na první pohled se zdá, že někomu v JSVS při této volbě přeskočilo. Ale ba ne, je to vyloženě pragmatická kalkulace. Kovy má na internetu značný zástup mladistvých sledovačů, jimž lze mezi muzikou, životním stylem a dalšími influencerskými aktivitami nenápadně podstrčit i veliký žvanec propagandy. A protože Kovyho publikum obvykle teenagerské nedokáže bez potřebných zkušeností identifikovat toho betla, jež je na ně hrán,
Je to doslova a do písmene manipulace bezbranými. A abychom nezapomněli, celé tohle ideologické třeštění má štědré donátory například v EU, Státním fondu kinematografie, Google, Pražském magistrátu, americké ambasádě a tak dále. Jeden svět ve školách má vlastně příhodný název. Prezentuje se tu jediný svět, který smíme chápat jediným způsobem, který je nám vštěpován, a nezapomeňme, za peníze z našich vlastních kapes.